a vítám vás na tomhle kanálu, tak jsem rád, že tu jste a vlastně i kdyby se na to nikdo nedíval, je mi to úplně jedno. Dělám to z toho důvodu, že mě strašně štve, jak vlastně v Česku se ohledně vibe codingu dělá extrémně moc, za mě až podvodných nabídek, kde vám slibujou rychlý výdělek, že budete umět udělat apku a máte ji za 5 minut, že uděláte web za 5 minut a tyhle ty nesmysly, jenže nikdo vám neřekne pravdu a chcou jenom vlastně vás natáhnout do toho, aby z vás vytáhli peníze. Hele, na mojím kanále si vůbec nic nekupuješ. Vůbec nic. Já budu upřímnej, občas možná i trochu sprostej a za to se možná některým omlouvám, ale je mi to vlastně jedno a všecko na tomhle YouTubeku bude zadara. Jo, tady za nic nechci, ať mi platíte, určitě ne. Jo, časem plánuju třeba založit nějakou komunitu, kde toho bude více, nebo kde se vám můžu věnovat i online, live a myslím si, že to může být fajn, ale každopádně teď to dělám spíš z toho důvodu, že jsem naštvaný z toho, co v Česku vlastně se lidem na YouTubeku ukazuje a všichni vás jenom cpou do toho, ať jim zaplatíte nějakou nesmyslnou částku za něco, co v životě nevyužijete, nebo se naučíte dělat web, ale děláte ho špatně, nikdo vám neřekne, že ho děláte špatně. A prošel jsem si tady spousty lidmi, nebo spousta lidí tady to takhle dělá a jsem na to alergický. Takže tohle je jediný důvod. A já s váma budu jednat vždycky na rovinu. Jasně, něco je třeba si zaplatit, abyste mohli vlastně něco vytvářet, ale ty peníze nejdou mně, to si platíte sami, pokud chcete. A tím pádem jdeme na to, ne? Hele, jmenuji se Vojta, je mi 29, jo, 29 už. Nemám žádný titul z IT, ale abych řekl pravdu, vždycky jsem chtěl dělat IT, dělat programátora. Hodně mě to vždycky lákalo, akorát nějak jsem na své životní cestě zahnul jinudy a začal jsem dělat v obchodě, byl jsem obchodákem pro více firem a teď jsem si našel zase zpátky cestu k tomu, co mě opravdu baví, kde můžu používat svoji fantazii, vizualizaci, ukecanost, nevím jestli spisovně česky, je mi to jedno a teďka mě vlastně živí to, že dělám lidem weby, dělám nějaké aplikace, mám i nějaké svoje aplikace. Teď jsem vydal moc hezkou, musím sám sebe pochválit, moc hezkou voice appku, kde vlastně píšeš hlasem, ušetří ti to spoustu času. Mám to na Windows i na Mac a chystám i na telefony, ale je to těžší, než jsem si myslel, takže nebudu kecat, je to ještě hodně práce, ale chtěl jsem říct, že i něco jsem vlastně už udělal, že nejsem nějaký kecálek a klientům se věnuju podle toho, co potřebují. Od automatizací po weby na míru, ať už jsou custom nebo nějaké nadstavby nad Shopify. Jo, záleží prostě podle klienta. Všecko jsem se učil sám. Učil jsem se to bez nějakých placených kurzů, nějakých akademií, nějakých falešných certifikátů, které z vás udělají jenom hlupáka, když to potom někde ukážete. A upřímně, já ani nemám rád slovo vibe coding a to z toho důvodu vlastně, ono je super a vymyslel ho úžasný člověk, ale z toho to slovo se tak neskutečně zneužilo tady v Česku a nejenom v Česku, ale po celém světě. My řešíme ale Česko, že mi to i vadí docela používat, ale bohužel to používat budeme, protože tohle to budeme tvořit díky vibe codingu a i když vlastně umím hlavně jakoby mluvit, vibe kodovat, tak abyste si zase nemysleli, že jsem úplně debil, tak učil jsem se vlastně Python, učil jsem se Cčko, už jak jsem byl malej kluk, vždycky mě to zajímalo, ale jediný, co jsem zvládnul, tak bylo udělat si tak maximálně kalkulačku nebo nějakou blbost, ale od toho tady teďka nejsme a chci vám ukázat, jak vlastně můžete využívat AI, vibe coding, cloud code, nebo cloude code, Clauda, můžete to nazývat jak chcete, a případně i jiné aplikace, jako je Codex, Antigravity. Každému se líbí něco jiného, ale všecko je to na stejný způsob a ve všem z toho jde dělat prakticky ty samé věci. Ale já pracuji v cloude,
či v Claude Code, takže vás to taky budu učit v něm, protože ho doporučuju, je jednoduchý, pracuje se v něm skvěle a Anthropic firma, která vlastně Claude vlastní, tak se hodně stará i o bezpečnost a o to, aby to umělo vykonat precizní výsledky, aby to mělo precizní výsledky. Takže o tom bude tenhle ten kanál, naučíme se dělat webové stránky, naučíme se dělat webové aplikace, případně i aplikace pro Windows, můžeme i pro Apple, můžeme pro telefony, hlavně potom časem i podle toho, co třeba vás bude zajímat a budete chtít. Vždycky mi potom hoďte do komentů, co byste se chtěli učit a uděláme to. Budeme se to učit spolu a já budu doufat, že vám to něco dá. A opravdu dejte si pozor na to, neplaťte někde nějaké nesmysly, nějaké 10 000 i 5 000 za nějakou akademii, za mě hovadina. Jo, stejně vás nic nenaučí, to se dozvíte na YouTubeku zdarma a v Česku je jediný problém to, že spousta Čechů neumí anglicky a to je hodně brzdí. To je brzdí v tom, že vlastně vidí tím pádem nebo koukají jenom na české tvůrce a tady jsem bohužel moc nenašel nikoho, kdo to dělá poctivě a opravdu chce to ty lidi naučit. Vlastně bokem i koučuju pár lidí, věřím, že se mi tady v komentářích někteří i ozvou časem a koučuju je vlastně to, co vás chci učit všechny. Takže tím, že se jich nazbíralo už hodně a už jsem to nemohl stíhat, tak jsem se rozhodl pro tenhle ten YouTube kanál. Bude to taková pohodička, nebudeme si na nic hrát, nebudeme lhát, a já doufám, že se vám tady bude líbit, i když se vám tady nebude líbit, klidně dejte vědět, aspoň se zasmějem a nebudeme v životě mazat žádný med kolem huby, jo, když je něco kec, není to pravda, tak já vám to povím vám to. Jsem dobrý v tom, že hodně věcí hledám vždycky, jak udělat levněji, jak to udělat zdarma, protože ne vždycky ta cesta, která se vám ukáže, kterou vám klidně i Claude poradí nebo se dozvíte na internetu, tak je nejlepší, nebo ona může být dobrá, ale jde to často udělat stejně, ale levněji či zdarma. Takže na to se taky budeme hodně soustředit a tak no. U AIka a vibe codingu to funguje vlastně tak, že komunikuješ s AIkem, dejme tomu s Claudem, komunikuješ vlastně, co po něm chceš, dáš mu nějaký zadání, ať už se jedná o to, že bys chtěl spravit nějaké soubory v počítači, vyčistit počítač nebo udělat nějakou webovku či aplikaci, cokoliv tě napadá. Fakt není to jenom o programování, ale je to o tom i ulehčit si každodenní život, postování na sociální sítě, zautomatizovat si to. Je to super, hodně lidí to využívá a vy si říkáte, jak to, že postuje tak často, jak to, že jeho posty vypadají tak skvěle a přitom oni si to jenom šikovně zautomatizovali. A to se budu snažit vás tady taky učit. Každopádně tenhle ten díl je jenom o tom se jako představit a ukázat, co vlastně mám v plánu na tomhle kanále dělat. Takže úplně jednoduše k AI, ty mu povíš, co chceš, zadáš mu to, doporučuji se opravdu zamyslet a zadat to co nejlépe, co nejdetailněji a klidně se ho i ptej často, zná lepší řešení nebo lepší cestu, jak dosáhnout toho, čeho chceš a často budeš překvapený, že ti poradí velmi dobře. Jo, ale doporučuji si vždycky ověřovat data a informace. Ber AIko jako tvého kolegu, ne jako zaměstnance, neber ho jako něco božského, hej, vůbec. Je to tvůj kolega, který prostě jenom není živej, no, ale je šikovnej, umí si dobře pamatovat věci, ne jako já si nepamatuju skoro ani datum svého narození a ber ho jako kolegu, pracuj s ním jako s kolegou, mluv s ním jako s kolegou, ptej se ho na jeho názor občas, protože občas fakt ti pomůže skvěle a ty o tom ani nevíš. Musíš si uvědomit věc, že pokud AIku zadáš blbost, tak on tu blbost udělá, on ji vytvoří. Takže pokud chceš nějaký web a zadáš to blbě, tak on ho vytvoří blbě. Chceš apku, popíšeš mu to blbě, apka bude blbá. Takže budeme se hlavně učit, jak to dělat tak, ať to není blbý. To je za mě asi fajn cíl a
když se mnou tady budete, tak toho dosáhnete, to se vůbec nebojte. Není to každopádně jen o apkách a webech, je to vlastně, jak už jsem zmiňoval, ulehčení každodenního života, vaší vlastní práce, ať už jste, já nevím, účetní někde, ať děláte cokoliv, máte vlastní e-shop nebo něco, ulehčete si tu práci, když to jde, jo, děláte každý den nějakou věc, která vás jako nebaví a klikáte do počítače hodinu, naučte to AIkem klikat samo a máte ušetřenou hodinu času denně, jako za mě to je absolutní jackpot a tohle je vlastně cílem, co já se tady snažím celou dobu dělat, když mám čas i na své věci. Tady mám takové věci, co jsem si všimnul u většiny těch, já jim říkám fake guru, neboli prostě falešní mentoři, co ti slibují nesmysly, které opravdu nejsou tak, jak zní, nebo jak oni slibují. Například všude vidím, uděláš aplikaci za 5 minut. Hele, všechno chce čas a když to povím jednoduše, tak za 5 minut uděláš aplikaci, ale bude totálně na hovno, bude děravá, co se týče bezpečnosti, většina věcí tam třeba nebude ani fungovat a k čemu ti potom takové aplikace budou? Nevím, za mě blbost, všechno chce prostě čas a když chceš něco vytvořit a chceš, ať je to fajn, tak musíš tomu obětovat ten čas, musíš se s tím učit a vím, že to každý z vás potom může dokázat, takže za mě aplikace za 5 minut ne, ale jestli chcete, tak vám za 5 minut vysvětlím, jak dělat aplikace. Ale potom každopádně musíme jít i více do hloubky, kde potom jakoby uděláme všechny kroky tak, aby ta aplikace byla udělána správně. Další věc, co vlastně často v těch různých reklamách na akademie a podobné nesmysly je, že nemusíš nic umět. Hele, tak musíš umět mluvit, musíš umět obsluhovat počítač, no to by bylo asi fajn a musíš umět fakt jako přemýšlet, používat mozek, ty vole, jako bez toho jako uděláš web a budeš prostě mít web jako dalších milion lidí, který bude úplně k ničemu, pokud budeš chtít e-shop a myslíš si, že to takhle splácáš, tak ti ho napadne nějaký borec prostě jenom z toho důvodu, že to je jeho koníček a takhle napadá weby, jo. Musíš mít dobře zabezpečení, taky to musí splňovat nějaké základní věci, aby ti lidi navštěvovali ten web, takže SEO, aby to vysvětlíme v nějakém dalším díle, není to za mě teďka důležitý, ale marketing, slova, funkce toho webu, nějaké zabezpečení, přihlašování, cokoliv, administrace podle toho, co tvoříš a podobně, no. Takže žádné nemusíš nic umět. Budeš to umět, budeš se to učit se mnou a bude to i fajn. Hele, bude to opravdu fajn. Tak, co ještě? Jo, něco zadáš, to se vygeneruje a je to hotovo. To jsem taky často slyšel. Ani hovno. Doufám, že mi YouTubeko nescenzuruje video za mé slova, ale je to tak, no, jakože určitě ne. Musíš si všechno kontrolovat, to znamená i to opravdu pochopit, jak to AI funguje a i když nebudeš rozumět kódu, tak třeba Claude Code umí vlastně kontrolovat ten kód, který vlastně vytvoří, takže mu to můžeš zadat a on ti pomůže a pokud ještě nejlepší je, pokud máš v okolí někoho, kdo třeba je programátor, hele, zeptej se ho, poraď se s ním, ukaž mu svůj web, jestli by se ti na něj nepodíval, anebo to pošli mně a já ti hodím nějaký audit. Hodím ti audit, uvidíš, když tak ti poradím, co třeba opravit. To platí u aplikací, čehokoliv. Jsem tady od toho, ať se mě ptáte a pokud to vím, tak odpovím. Takže chtěl bych se ještě vrátit, sice jsem to už zmiňoval, ale tohle je můj slib tomuhle YouTube kanálu a všem lidem, co mě budou, dejme tomu, sledovat, jestli vůbec někdo bude, tak neslíbím ti aplikaci za 5 minut, ale za 5 minut si ti pokusím vysvětlit, jak se aplikace staví, co všechno musíš udělat, aby si postavil a co všechno potřebuješ, aby byla správně udělaná. Na tomhle kanále tě čeká to, že vlastně pojedeme
postupně, jo, něco začneme stavět, tak i kdyby to mělo zabrat více dílů nebo více videí, tak to dostavíme tak, ať jakoby víš od A do Z, co udělat. Nenechám tě plavat, neukážu ti začátek a konec schovám za nějakou platební bránu. Vůbec, nikdy, ne, vůbec. Takže tohle je něco o mně, o tomto kanále, těším se na nějaké hejty a těším se i na normální lidi, nebo hejtři jsou taky normální, já to mám docela rád, ale těším se i na to, že tady budeme něco tvořit a ať to bude někdo sledovat nebo ne, tak já v tom budu pokračovat a budu se snažit to někoho z vás učit. Takže tohle je ode mě všechno z tohohle videa a další video čekejte brzy. A tam už se budeme věnovat vlastně tvorbě a začneme jednoduchou webovou prezentací. Může se to hodit komukoliv, je to fajn věc, tohle, co teďka vlastně vidíte na obrazovce ode mě, tak je vlastně taky webová prezentace a tohle, když se naučíte, tak jste schopni si to udělat na cokoliv, je to moc fajn, ať už v práci, tak pro své osobní nějaké účely, nebo i na oslavy babičce, tam dáš s fotkama prezentaci, máš to dneska za chviličku a nemusí se s tím srát, takže hele, děkuju moc všem a těším se na vás, ať už v komentářích, tak i v dalších videích a pokud vás to bude zajímat, nebo budete chtít sledovat takového debila, který to ale myslí dobře, tak mě nezapomeňte dát sledovat, ať víte, když vydám něco a budu se těšit. Ahoj.